Já jsem měl iOS asi třikrát. A bylo to vlastně jako, někdy to bylo dobrý, vždycky záleží jako na tom setupu, že jo? Ale patru si poprvé, protože to bylo jako fakt po dlouhý době, co se dělal vlastně nějaký jakože takhle silný psychedelika. Jako to byly dlouhý roky. A teď jsem říkal, ty, a teď jako ono je to s celou, s takovou tou, že jo, jak přijedou, vole, ty indiáni, vole, teď to tam, vole, a do toho, to musí, že jo, oni jezdí vlastně jako tour, že jo, oni jezdí prostě evropskou tour, jakože Fred prostě jede do Evropy na půl roku. Já nevím, Rolling Stones. No, ale jako fakt, on má, říká, prostě v pondělí jsem tady, v úterý jsem v Polsku, ve středu jsem v Holandsku, ve čtvrtek jsem ve Francii a takhle prostě jako jede. Nevím, jak sem dostávají tu iOSku samotnou. A se dá koupit? Sebou to koupíš v Čechách? Jo? To normálně objednáš na Amazonu ty jednotlivé složky. Jo, takhle. To není jako, no. Když je to rozložený, tak to musíš vědět, jak ho vařit. No. No a takže jako dostaneš to a teď ještě tady to dělali nějaký samozřejmě nějaký jako batikovaný, že jo? Takže ty vole musíš tak se dostat tady v Holandsku. Tady v Holandsku, takže se dostaneš prostě tady v Holandsku k batikovaným, že jo? A teď ty vole jako moje setkání s batikovanýma, to je vždycky jako velký, já, že jinak se jich bojím a oni mě taky asi. A teď ty vole to bylo a tam jsou to jsou všechno takový ty hledači, že jo, jako. A takže ty seš prostě někde prostě uprostřed lesů v Holandsku a tam prostě najednou jako 20 batikovaných a ty si říkáš, a teďko všichni se tak na to různě jako štelujou, že jo, a čekají, vole, jako jaký bude ten průlet a to, a vole, jestli potkají, vole, jedno pána boha, nebo všech sedm, vole, nebo jak to bude. A ty tam říkáš, ty vole, tam sedíš na té židličce, máš připravený ten belik a ten spacák, vole, říkáš, to píči. A teď to jako, tak si tak postupně to tam jako se odstřelujou ty lidi tím panákem, a to dojde jako na tebe a ty tam se koukáš a říkáš a do píči. A teď jako teď ta droga tě, že jo, chytne, ono tě to opravdu jako drapne a prostě stáhne, že jo. A ty víš, a já si pamatuju, jak mě to takhle jako draplo za ten flígr a takhle mě to začalo tát. A já říkám, poslední věc, která mě napadla, vole, když jsem odletěl, tak byla do prdele, já tady umřu s bandou batikovaných dementů. A pak už se viděl takový ty obrazce a už to začalo lítat a pak všechny takový ty jako normální jako průběh klasický. Ale ty vole, jsem si říkal, ty král, já tady umřu s bandou batikovaných dementů. A zase z toho něco? Já těžko říct. Mně se tady ty věci dějou spíš na jako nevědomý úrovni. Že já jsem jako, já jsem hodně intuitivní, takže jako asi snad, jo. Já chci věřit, že to k něčemu bylo. Nechci věřit, vole, že jsem strávil, vole, jako noc, vole, v Holandsku s bandou batikovaných kreténů a blil jsem u toho, jo. A k něčemu mi to nebylo. Říkal jsi třikrát, že jsi k tomu no, jako nebo ještě. No a pak po druhý to bylo úplně na hovno, to tam byla nějaká holka, která kvílela, ty vole, a to nějaký psychodramata strašný, to jsem odešel spát ven, vole. A po třetí to bylo takový jako relativně v klidu, to bylo takový jako normální. Tam jsem se musel nějak jako, tam se blbě smíchali, vole, nebo něco takového. Takže to mělo jako různý ty, ale vlastně, že chci věřit, že to k něčemu bylo, protože kdybych tomu nevěřil, tak si říkám, že to byl opravdu jako blbě strávený čas. Nemáš z toho pocit, nebo možná, jak jsi měl ten trip na tý čistý DMT, nemáš z toho pocit, že žijem v taký virtuální realitě, nebo v něčem takovým, co je... To, na to mě nedostaneš, ne? Ne. Musíš... Nebudeš batikovaný teď. Ne. Já si myslím, hele, asi jo, jako možná žijeme, možná jsme v simulacích, vole, jak říká Elon, vole, možná jako žijeme v paralelních vesmírech, ale já si to nedokážu představit, jako vlastně... Tam jsem si to možná představit dokázal, ale já už jsem si představil takových věcí a nic se z toho nestalo. Vole. Já nevěřím na takové ty věci, jakože mi vždycky říkají, jako musíš žít, jako vizualizovat si, co chceš a jako představovat si to. Tyvo. Já vždycky, když si něco představím, tak se to nestane. A ono je to těžký. Oni to vždycky říkají tak a oni ti to neřeknou celý, víš. Oni ti vždycky řeknou jako půlku pravdy. A když tam... Kurva, ty vole. A když tam... Batikář. Ty vole, počkej, batikář s druhým Googlem, ty vole. Ten je hustý, ty vole. Ne, ale ono jako... Ten moment, kdy totiž seš tam a ono hodně lidí tam chodí, aby si, jak se říkal, vyřešili nějaký svoje jako historický dramata v životě a taký traumata a podobně. Ale jakmile se jako seš schopný přenést přes tohleto, tak oni, ty bytosti tam na té druhé straně pomyslný, tak oni ti začnou ukazovat jako jiné věci, nebo dávat ti, jako když ty chceš, tak ti dá, jako začnou dá ukazovat věci, které
já nevím, mně to vždycky přišlo věci, které bych v životě nemohl vymyslet, které jsem ani jako nikdy nemohl vidět, jako ani jako to je tak bizarní. A bylo ti to k ničemu? No bylo, protože v tom okamžiku, když tam seš, tak ti vlastně dojde, že jakoby nemáš nad ničím kontrolu a zároveň jsi schopnej svojí myšlenkou, když prostě si řekneš a teď najednou ti prostě v jeden okamžik ti může dojít to, že když ty něco řekneš, když ty řekneš, teď před sebou chci vidět hada, tak si tam objeví had. Teď chci prostě vidět pyramidy, teď chci cokoliv, jo, prostě úplně jako co si vymyslíš. Tak se ti to stane, jakože ta manifestace tam probíhá instantně. Jo, že si fakt něco řekneš a stane se ti to. Zavři oči, ano. A představ si hada. Teď. To je něco jiného. Vole, lahvi, kankul, nevím. No, ale je tam had, vole. No, ale je to... A to ti do toho nechci házet vidle, jo? Jako ale, jsme na jedné lodi, jo? Ale viděl jsi ty obrazce, viděl jsi to, jak to vypadá, když tam něco jakoby je zatím, když máš prostě zavřený oči a najednou tam je světlo, protože to tam přesně vidíš, jo? No, jasně. Ale najednou tam prostě vidíš prostě hada, který vypadá jak hologram, jako... Jako, víš to, že má duhovou barvu, jako kdyby si měl... Ne? Já jsem to slyšel akorát tisíckrát. Ne, tak jako samozřejmě ta barevná manifestace speciálně u těch DMT-based drugs je prostě jako fantastická, že jo, to jak prostě, jak to je všechno jako geometrický, barevný, prostě fascinující, tak někdo vidí roboty, vole, někdo vidí, vole, vesmírný houby, vole, jako to jako... K tomu nemůžu říct, jako že dobrý ohňostroj, k tomu nemůžu říct ani slovo, jo. Ale otázka je, jestli je to, jako buď je to možný, možná, hele, připrav se na to, ano. Nebo takhle, ne, připrav se. Ale musíme uznat variantu, že je to možná celý jenom Las Vegas. Jo, víš, jo, že je to jo. Možná opravdu jenom neon a zatím fakt nic není. Jo, souhlasím. Jo, že možná opravdu jako jdeš, vole, do cirkusu na prostě 5 hodin. Možná jo, možná, já nevím, jakože... Já to nejsem schopný rozsoudit. Říkám, rád bych, aby to jako... Aby... Já jsem si jako ničeho jako dramatického úplně nevšiml. Vyjma teda toho, že než jsem tam šel, tak jsem musel dva dny nejíst, jo, jako aby se vyprázdnil. A pronásledoval mě démon, vole, výpečku ze 6. Vole. A přísně mě pronásledoval, ty vole. Ten byl, vole, ten mě nedal spát, vole. Ale, jakože, takže chci říct, že jako já bych byl rád, aby tam jako něco, jako, aby to dávalo nějaký vyšší smysl, ale na druhou stranu moje jako... Promiň, teď do toho blbě skáču, ale nemáš nějakou svoji oblíbenou látku v tom případě? Už tak, jak nemáš. Ne, já jsem to nikdy... Já vím, jaký mám neoblíbený, jako já už nemůžu hulit trávu vlastně vůbec, já se to blbnu, nebo spíš jako to, ale stejně tak... Jsi paranoický nebo... No, jsem takový jako nepříjemně přemýšlivý, jako vlastně trošku úzkostný asi. Jo. A vlastně nemůžu pít panáky, jako tvrdý alkohol, vlastně snáš potom jako regulérně blbnu. A vlastně jako to jsou takový jako jediný, co asi nemůžu. No. A pak samozřejmě ty vole, víš co, když máš nějaký ty známý, co... zjišťuješ teď, jak mladý, vole, jak berou oxíky nebo takovýhle věci. Oxykotin. Velice silný opiát. Frajeři mi říkali, že jednou jeli do Las Vegas, že to začali brát takhle, že jednou jeli do Las Vegas, chtěli si tam koupit heroin čistě z legrace. Mladí. As you do. A že tam normálně ten jejich lokální fixer říkal, hele, tady jako heroin vůbec není už, tady už zůstal jen takový ten asfalt, což je takový ten nejhorší heroin jako pro ty úplně, pro takový ty, co už se jenom plazejí po zemi. A všichni ostatní přešli na prostě opioidy normálně jako vyráběný oficiálně jakože léky, které mají zaplavený černý trh v Americe, no tak frajeři byli ve Vegas 3 týdny, všichni si udělali jako poměrně solidní závislost za ty 3 týdny na tom oxykotinu. A normálně tak přijeli zpátky, přemýšleli jak, no takže nakonec přes dark weby dali. Jeli, vole, normálně drtíš a jedeš. A co ti to dělá, jako máš z toho, jaký stav je těžkej jako opiátový stav, to znamená sedíš, koukáš, všechno je hezký v podstatě, jako nic tě nebolí, nic tě netíží, prostě klasická, nic tě nebolí. No. Nejseš v realitě prostě. Nejseš, jako vidíš kolem sebe věci, jako bys viděl normálně, ale vlastně seš odlehčený, řekněme. Prostě jako kdyby si měl těžký, silný morfium, něco takový. Ne, já jako jsem otevřený všem interpretacím,
A vždycky, když jako tak o tom někde mluvím nebo s někým, jak si tam prostě na houbách v Holandsku povídáš s mimozemšťanama a tak, tak jako to je samozřejmě zábavný, ale v ten okamžik, kdy tam seš a seš v tom uprostřed toho nejdrsnějšího tripu, kde prostě nejseš, jako přijdeš si, že nejseš ve svém těle a ani, že nejseš v tomhle vesmíru, tak si říkáš, ty vole, tohle není něco, co si vymýšlí můj mozek. Tam jsou vlastně věci, které bych si ani neuměl vymyslet. No ne, to si nevymýšlí jenom tvůj mozek. Zároveň, vole, u toho bléš a sereš, že jo? Zároveň tak jako celý to tělo je. U DMT zrovna ne a u hub taky ne. No, ale zrovna, zrovna, taky to je ne, pravda, to je pravda, to je pravda. To je zrovna specifický u té ayahuasky. Ne, ale já ti nechci to, já ti nechci nějak jako vůbec, já nechci tvůj jako... Teď přemýšlím, jak to říct, entuziasmus asi můj. No, tvůj pohled. Cestu. Na tvůj psychonautismus. Jako nějak schazovat, jako vůbec ne, jakkoliv by to mohlo být tak pochopeno, tak to bude pochopeno špatně. Já jsem s tebou na jedný lodi, až na to, že ty koukáš z okýnka a máváš a já jsem v podpalubí a jsem velmi, velmi skeptický, ale jsme na jedný lodi. Jsme na jedný lodi. Asi doufám, že si to povíme potom, až umřeme tam někde. Na druhé straně si pokecáme. Frér přijede na houbě, říkal, já jsem ti to říkal. Přijel tím na jednom rožci, který bude srát důvel. Přesně. Kdo vyhrál? Pozor, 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 ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize Seznam. Jo a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se Broadcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.